Čisté víno, sabotace a zaměříme se na znamení býka. Tak a co tady máme pro vás, býce? Kde se vy můžete sabotovat? Tak já cítím jednu věc u vás, býce, že určití lidé kolem vás, do kterých investujete svůj čas nebo svou energii, nejsou úplně jakoby na vás pozitivní vliv. Já teď řeknu proč, protože já cítím, že s konkrétními lidmi ve vašem životě jste si mohli i všimnout jedné věci, že určitá oblast vašeho života začala stagnovat. Já teď nedokážu opravdu přesně říct, jaká oblast to je, protože pro každého býka to tady může znamenat něco jiného. Ale tady více jde cítit, že máte celkem dost možná kontaktů, dost možná lidí, kteří se pohybují kolem vás, nebo i vy samotní, se můžete pohybovat v nějaké společnosti lidí, ale já to řeknu takhle. Jak říkám, někteří ti lidé z té vaší skupiny, se kterými se možná scházíte, nebo cokoliv, a taky já nevím proč, ale ta jejich energie jaksi blokuje vaše požehnání. Takže tady bych spíš těm býkům, nebo vám býkům poradila. Koukněte se, s kým se třeba setkáváte. Nebo koukněte se, jakoby, do jaké skupiny se řadíte, nebo kdo jsou ty lidi, se kterými třeba trávíte čas. Tam je to hodně důležité. A koukněte se, jestli se něco nezměnilo v těchto lidech, nebo něco takového. Protože cítím, že když se všimnete, vám se tady v jedné oblasti a pro každého býka to bude znamenat něco jiného. Nedaří. Nebo jste tam ujíznutí. Jste tam celkem jakoby ujíznutí. A já tady cítím, že tito lidé, ne, že by to fyzicky dělali, ale prostě ta jejich energie nějak vám prostě nesedí. A tito lidé, nebo ten vliv těchto lidí jakoby blokuje jakoby vaše požehnání nebo vaše štěstí, abyste trošku postupovali dál. Takže, jak říkám, tady na vás mají nepřímo, ale signifikantně vliv určitá skupina lidí. Můžou to být kolegové, můžou to být vaši kamarádi, můžou to být vaši známí, lidi, se kterými trávíte čas. A tyto lidé můžou být signifikantními blokátory, řekněme, v určité oblasti, kde stojíte. Jak říkám, pro někoho to může být, řekněme, skupina lidí, která má velice negativní vliv, řekněme, na vaši psychiku nebo na vaši mentalitu. Nebo můžou tady být skupina lidí, známí, kamarádi, kdokoliv. Jak říkám, je to větší skupina lidí, se kterými jste možná v kontaktu a mohli jste si třeba všimnout, že vaše finance stojí. Nebo že stojí, řekněme, něco ve vás, kdy vy nemůžete se posouvat dále, nebo kdy prostě tam jde cítit, že v nějaké oblasti prostě stojíte. Ale velkou úměru mají na to lidé, kteří jsou kolem vás. Jak to můžete poznat? Můžete to poznat třeba tak, podle té kartičky, že i když jste obklopeni třeba těmito lidmi, možná, řekněme, jdete s přáteli někde na skleničku. Nebo možná přijdou tyto lidé zase k vám. A tam jde cítit jedna věc, že i když se tady obklopeni těmito lidmi, stejně jako tahle kartička, čtyřka pohárů je, že vy tam nemusíte jakoby být energeticky. Nebo se můžete cítit sami, nebo můžete cítit takovou energii. I když jsem s těmito lidmi, a třeba je to zábava, nebo třeba se jakoby uvolním, tak stejně, když je kolem mě tolik lidí, já se prostě cítím nespokojený, nenaplněný, nebo dokonce i sám. A pokud máte opravdu tento pocit,
A tak jak říkám, ne, že by to tito lidé jakoby byli vyloženě zlí. To úplně ne. Nebo že by, řekněme, fyzicky nějak jako bránili. To taky ne. Ale já cítím, že tito lidé jakoby nejsou pro vás dobrý. Ale vy to jakoby nevidíte. Já tady, jak říkám, tohle může být takové jako kontroverzní, protože ono jde cítit, že, ale jak říkám, to je pro mě ten indikátor. Jsem obklopen nějakou skupinou lidí a jakoby uvolním se, ale stejně se necítím jako naplněný, nebo stejně se v kruhu těchto lidí jakoby cítím sám. A já bych tady jenom doporučila třeba jednu věc. Doporučila bych spíš takovou věc, a to takovou, že nemusíte to tyto lidi ze svého života úplně, řekněme, odsekat. Ale tam jde o to, aby jste s těmito lidmi, řekněme, trávili méně času a uvidíte, jak signifikantně se promění ta situace, ve které stojíte a kde si nevíte rady. To je asi jediná rada, kterou já tady opravdu cítím velice silně. Jak říkám, tato skupina lidí kolem vás, jak říkám, opakuju, nejsou to zlí lidé, nemají proti vám nic špatného, ale já nevím, proč tito lidé blokují ta vaše požehnání. A to je důvod, proč se u této skupiny lidí cítíte, já jsem pořád jakoby někde jinde, já jsem tady, ale jakoby moje myšlenky jsou někde jinde. Nebo můžete být, řekněme, na nějaké party, můžete být pozvaní na nějakou party, na nějaký večírek nebo na nějakou oslavu a prostě zdá se to fajn, ty lidi jako znáte, nebo vám připadají, že jsou prostě fajn, ale vy tam půjdete a během velmi krátké doby vy budete mít pocit, že jakoby jste sami. A i když kolem vás budou těto lidé, tak budete mít pocit, já jsem prostě sám, nebo cítím se, že jakoby utíkám myšlenkami úplně na jiné místa. A to je pro vás ta indikace, že tito lidé nepřímo, ale signifikantně blokují určitá vaše požehnání. Tady ta jediná, tu jedinou radu, kterou tady můžu opravdu dát, je to, já to řeknu takhle, proč vy můžete cítit, že když vás obklopuje kruh třeba lidí, které znáte, ale vy cítíte, že tam jakoby nejste. Jak říkám, není to důvod, že tito lidé by byli zlí, ale protože si už energeticky nemáte co předat. Proto vaše mysl může utíkat, řekněme, úplně na jiná místa, nebo proto se nemusíte užívat určité věci, jak jste si třeba užívali. A to je důvod, že to je jakoby důvod, proč s těmito lidmi vy jste si předali, co jste si měli. A energeticky tam už není jakoby žádná výměna. A díky této energetické výměně, kdy tam setrváváte, tak v podstatě se děje to, že ta oblast je zablokovaná. Ať už jsou to peníze, ať už jsou to vztahy, ať už je to komunikace, nebo ať už je to, řekněme, koncentrace, nebo jiné věci. Vy v nějaké oblasti stojíte a je to díky tomu, že stále jste v kontaktu s lidmi, se kterými se už nemáte jakoby co předat. Ta energetická výměna mezi vámi a těmito lidmi je prostě vyčerpaná. A má rada je, řekněme, vytvořit si nové vazby. Nemusíte úplně zavírat dveře za těmito lidmi. Ale jde o to, že vy teď potřebujete se seznamovat s novými lidmi, se kterými byste měli nějakou novou energetickou výměnu. A vlastně tím jakoby roztočíte tu oblast, ve které stojíte. A sami potom uznáte za vhodné, když vy potkáte tu novou výměnu, tu novou skupinu lidí, ze kterou budete jakoby na stejné úrovni. Takhle bych to chtěla říct. Že ta skupina lidí s vámi jakoby dosáhla nějaké úrovně. Ale vy se vyvíjíte. To znamená, že ta skupina zůstává jakoby stejná. Ta energetická výměna je vyčerpaná. Vy potřebujete teď se seznamovat s novými lidmi. Řekněme, najít si třeba nové přátelé nebo
řekněme, vyhledávat novou skupinu lidí, řekněme, na základě toho, jaký je ten můj vývoj, ať už je spirituální, vzdělávací, nebo jen opravdu společenský. A jakmile vy roztočíte tuto novou energetickou výměnu, uvidíte, že v oblast, ve které stojíte, se najednou rozpohybuje. A když už budete mít rozpohybovanou tuto novou energetickou výměnu, tak sami ucítíte, že vás už nic jako extra netahá jakoby do těch starých kontaktů nebo starých vazeb. A sami jakoby budete iniciátoři toho, že budete se s některými lidmi opravdu vídat méně a méně. Takže tady je v podstatě jakoby vaše sabotace, že je tam nějaký signál toho, že lidi, které znáte, tak si to neužíváte. Nebo máte pocit, že v místnosti 100 třeba lidí, které znáte, vy se cítíte sami. A to je přesně ukazatel toho, že vy už máte vyčerpanou energetickou výměnu s těmito lidmi. Jakoby stará kůže určitého hada se svlékla a ona potřebuje novou. Takže vy si hodně pomůžete, když teď budete vyhledávat třeba 1, 2, 3 nové lidi do svého kruhu, kteří budou mít úplně jinou nebo vyšší energetickou výměnu, která bude se stotožňovat a rezonovat s vámi. A tam byste měli opravdu vidět signifikantní rozdíl, jak ta nová energie působí ve vašem životě. Ta to rozpohybuje. Všechno, co stojí, to rozpohybuje. Tak a to bylo čisté víno sabotace pro vás. Více.